84 a sečená linky Pertor společnosti České dráhy se svojí kromě nároží pravdělný přínes do 13 hodin 50 minutů před regulérem nástupiště jižní část složený na 7 kolem. Jak dále pokračuje směr pana Sníža, pravdělný obraz do 13 hodin 52 minutů. Stanice Praha na nároží. Please note that the announced delay may change. Ladies and gentlemen, we apologize for
any inconvenience caused by the late train.
vážení cestující, rychlý číslo 717 Lužnice, linky P17, společnosti České dráhy, zasedu České vernice, přijde Českém nástupišti, severní část, složení na 26. kolu. Vlak dále pokračuje ve směru Brána-Rošovice, pravidelný odhad ve 14:33. Rychlý číslo 721, dotava linky P17, společnosti České dráhy, přesměru Tábor, veselí Radužící a České Budějovice, pravidelný odraz do 14:28, odrůd od 7. nástupiště, jižní část, složení ze 32. koli. Prosím, ukončte nástup, vlak je připraven k odjezdu. Mezistátní vlak Ryanair číslo 10-11 společnosti Regiojet ve směru Pardubice na nádraží, Olomouc na nádraží, Ostrava Syrov, Ostrava hlavní nádraží, Havířov, Českotěšín a Košice, pravidelný odjezd ve 14:30, odjezd od středního nástupiště, složení z 8. koli. Prosím, ukončte nástup, vlak je připraven k odjezdu. Ladies and gentlemen, platform 3, please hold. International train, J-101-101, by the OJET company, to Pardubice, Ravnodarbežny, Ostrava, Svinov, Ostrava, Ravnodarbežny, Havířov, Český Těšín, and Košice. Scheduled departure at 2:13 p.m. The train is ready for departure. Vážení cestující, osobní vlak číslo 2547, linky S9, společnosti České dráhy ve směru Strančice a Benešek u Prahy, pravidelný odjezd ve 14:31, odjezd od 7. nástupiště, jižní část, složení ze 30. koli. Prosím, ukončete nástup, vlak je připraven k odjezdu. Ze stanoviště odjede autobus náhradní přepravy stoje číslo 401 148 linky R21 společnosti Arena ve směru Neratovice, pravidelný odjezd 15:00. Stanice Praha hlavní nádraží. Rychlý číslo 718 Lužnice, linky R17 společnosti České dráhy, ze směru České vernice, přijde Českém nástupišti, severní část, složení na 26. koli. Vlak dále pokračuje ve směru Praha-Rošovice, pravidelný odjezd ve 14:33. Prosím, ukončte nástup. Vlak je připraven k odjezdu. Osobní vlak číslo 7756 společnosti KŽC-BZH ve směru Praha Zlín, pravidelný odjezd ve 14:36, odjezd od nástupiště 1A, složení spoje 13A. Prosím, ukončte nástup, vlak je připraven k odjezdu. Vážení cestující, rychlý číslo 893 Slovácký expres, linky R18 společnosti České dráhy za svou pana Smícha, přijde regulární nástupiště, složení na první kolej. Vlak dále pokračuje ve směru Pardubice na nádraží, Olomouc na nádraží, Přelov, Uherské Hradiště a Luhačovice, pravidelný odjezd do 14:52. Vážení cestující, panorámy se za zpožděním vlaku. Mezistátní expres číslo 128, Valašský expres, linky X2, společnosti České dráhy, ze směru Bruchov, pravidelný příjezd do 14:56, budeme svým příjezdu asi 130 minut každodenně. Upozorňujeme cestující, že odnáší faktura zpoždění se může změnit. Train delay announced.
Thank you.